Rámka číslo 4. Dogleg doleva, 326 metrů, po levé straně aut, po pravé straně hustý raf. Doporučuji trošku konzervativnější hru, dá se hrát i driverem, ale je potřeba jistá rovná rána, takže zvolím trojku dřevo. Pokusím se hrát na střed fairwaye. Budu se snažit připravit si pozici pro útok na green, před kterým je hluboký, hluboký pískový bunker, kterému je radno se opravdu vyvarovat, tam končí většina naději na úspěch na téhle jamce. Uvedená rána, je to pravá strana fairwaye, kolem 100-120 metrů do greenu. Neměl by být problém atakovat green. Po celku povedeném driveu na střed fairwaye míček odskočil doprava. Jsem v takovém vyšším rafu. Pokusím se zahrát na střed greenu, mám to zhruba 90 metrů. Důležité vynechat ze hry hluboký bunker, pokud nebude jistota v té ráně do greenu. Určitě bude lepší přihrávat a vsadit na dobrý chip. Uvidíme, já jdu do greenu. Rána vcelku povedená, uvidíme, je to green, takže bez problému. Rána z rafu povedená, zradili mě trošku oči, není to green, je to for green. Čipovat budu na poměrně velký green, 10-12 metrů. Pokusím se si přihrát na jedno pad a skórovat. Takhle nějak jsem si přihrávku čípem představoval. Metrový pad by měl být povinností, zachránili bychom pár a pokračovali ve šňůře. Metrový pad, levá hrana. Zachránili jsme par dobrou přihrávkou a dobrou ránou z rafu. Není to zákeřná rámka, je potřeba se vyvarovat autu po levé straně a náročných rafů po pravé straně.